Takže ahoj, nacházíme se u Skramouše. A díváme se tady do pozůstatku skalního bytu. Ten je vytesaný na takový terase. Nad kolejema, dá se říct. Je to několik místností, které si postupně projdeme. A dokonce tady na těch terasách před byly i přistavěné nějaké zděné části. Tak tadyhle vidíme úplně na kraji nějakou takovou kulatou prostoru, která podle mě byla sýpkou. A tadyhle se teďka díváme do vnitřních prostor, které jsou takto opatřeny různými policemi ve stěně. Tadyhle je ponechána skalní příčka a tadyhle je druhá prostora, která opět tady má nějaké police, a tady vidíme v těchto místech, že je kouřovod, takže tady se nacházelo topení pro tuto hlavní obytnou místnost. Tady máme nějaké opět výklenky na police, jak je vidět podle těch zasekaných draží pro fochy. A tady máme krásně zapuštěné futro a je vidět takhle ten práh vlastně, kde to bylo ještě přepaženo zřejmě dřevěnýma nějakýma konstrukcemi. Tadyhle je okno a tamhle jsou další prostory. Tadyhle z toho vidíme tamhle krásně vzadu dva žlaby pro zvířata, takže to bylo stání pro zvířata. Vidíme tam v té polici takhle ponechány dva žlaby, takže tady stály dvě asi kravky. A tadyhle, když půjdeme dál, tak tady máme další místnost, velikou, poměrně, a opět zde vidíme nějaké police a tady máme malý průchod do asi prasečího chlívku, který tady je zazděný. A tadyhle vidíme opět malý žlábek na píci nebo na krmení pro to, co tady bylo uchováváno. Předpokládám, že skutečně to prase, jak jsem říkal. No a tadyhle, když se mrknem, tak tady máme další místnosti oddělené takto malým pilířkem uprostřed. A ty vypadají, že opět tady vidíme polici nebo výklenek na polici. A tadyhle opět vidíme nějaké topeniště. A mohla tady v těch místech stávat i pec. Je to tady odčouzené a tamhle nahoře máme opět kouřovod a poměrně velký vchod sem dovnitř. No a tadyhle před máme právě ty cihelné nebo z těch pískovcových kvádrů postaveny takové zítky, které tady celý ten balkónek nějakým způsobem ohražovaly a nechci říct opevňovaly, ale něco takového. Je tady jímka na vodu ponechaná a tadyhle právě vidíme jakoby vchod do toho celého areálu. Tady ještě malý výkleneček a tamhle ještě malý nějaký sklípek částečně zanesený. Takže tady to je poměrně veliký a rozsáhlý skalní byt u vesnice Skramouš na takové skalní terase.